děkuji odvážným, co zůstali. Říkal jsem si po těch letech, jestli má smysl se vracet k šelu, jestli už jsem toho tady nenapovídal jako dost. A kamarád Petr Stelík mě přesvědčil, že je potřeba jako přiložit ruku k dílu a ne, se jako vést, takže, takže jsem si to vzal k srdci a přidášku jsem, jsem přihlásil, pak jsem mu to vrátil, ale Uh, takže můžete se těšit pak na jeho přednášku. A říkal jsem si tak, co jsem ještě, o čem jsem ještě jako nepovídal, nebo jaký průchod tím, te, tím, uh, tím údolím smrti uh, jsem ještě nezvolil. Uh, a říkal jsem si, že by to mohlo být o nějakých proměných tady v šelu, respektive uh, v šelu, no. uh. Tak, já už říkal hody, asi to nestihnu jako, jako tradičně, protože říkal jsem si, no, pro to, je, to mám na dva slajdy, možná na jeden, když se to jako zadaří, takže to bych mohl stihnout těch psh minut. Tady jsem se pak do toho tématu ponořil víc a víc a začal jsem si vzpomínat, co se všechno těch proměných všeho týká, tak to asi asi nestihnu. No. Tak, nebo to možná vezmeme trošku víc v poklusu, uvidíme. Když budete mít nějaký dotaz, tak klidně se jako rovnou ptejte. Já jsem se pokusil ty příklady nebo ty věci ilustrovat na nějakých jako úplně jednoduchých, typicky školních příkladech, Protože kdybych to byl nějaký jako reálnější, případ, tak by to zabralo jako víc času vám vysvětlit asi to pozadí, vlastně ten kontext. Takže omlouvám se za ty jako jednoduché příklady, které tam budou na ty proměné ale nechtěl jsem to nechat jako úplně bez nějaký příkladů, takže nějaké jsem tam dal, ale možná se těma příklady nebudeme zabývat tak úplně jako do hloubky. Kdyby to pak někdo chtěl postupně si projít a vyzkoušet, nakopírat to do terminálu, vyzkoušet, jestli to funguje, tak aby, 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 měl tu možnost. Takže začneme uh, pomalu, pozvolná, řekneme si, co to vůbec je proměna, k čemu je to dobré, jak se taková proměna vytvoří, jak se použije, a tady by to v podstatě mohlo skončit a možná většina uživatelů nebo většina lidí, co skriptuje v Shellu, tady někde skončila, že to umí vytvořit proměnou a použít ji a hotovo. A doufám, že zbyde čas, abych se dostal i možná k zajímavějším částem, jako například, že jsou nějaké typy proměných, že možná občas budete potřebovat řešit viditelnost proměných a případně nějaké problémy, se kterými byste se mohli setkat. Tak, takže co je to proměná? Tak kdybychom se podívali do manuálu Beše a koukli bychom se na tady část, která se týká parametrů, tak tam je jako jednoduchá definice, teda ono takové tři větičky, a sice, že parametr je entita, která ukládá hodnoty. No? Čili parametr ukládá hodnoty, dobře, a, a co je tu ta proměna? No, proměna je akorát označený, je, ta, je ten parametr označený jménem. My uvidíme, že těch parametrů je jako víc, některé nejsou označeny jménem, Těm typicky budu říkat nějaké poziční parametry, nějaké speciální parametry. A my se budeme bavit v podstatě o všech. No a proměna má teda to místo, kam můžete uložit nějakou hodnotu. Má jednak samozřejmě teda tu hodnotu a případně může mít i nějaké atributy, které říkají, jakého je třeba typu, co je možné nebo není možné s tou proměnou dělat a podobně. Tak, úplně začátek řekněme, že máme nějakou proměnou, protože i když zapnete jenom shell, tak už tam nějaké proměny typicky jsou nadefinované, takže můžete je používat, aniž byste je sami museli vytvářet, protože se někde vezmou. To, kde se vezmou, ještě budu, ještě budu povídat. A řekněme, že máme proměnou bash version a tu, když chceme vypsat, tak dáme před jméno proměny dáme dolar a shell to nahradí za hodnotu té proměny. Takže z té hodnoty proměné se teď mu stane prostě nějaké slovo na té řádce a chtěl by to asi nějaký příkaz, tak třeba tady echo, které nám tu hodnotu vypíše. No, čili to echo, ten příkaz nerozumí tomu zápisu dolar, protože ho vůbec nevidí. Ono vidí už konkrétní hodnotu a shell nahradí ten dolar proměná za hodnotu. A to nám vypíše tady nějakou aktuální hodnotu, která, ve které mimochodem je verze, verze toho beše. Co se občas stane, je, že zapomenete na ten příkaz a napíšete jenom dolar proměná. No a shell funguje pořád stejně, takže nahradí to za hodnotu té proměnné. A protože to typicky na prvním místě, tam, kde se čeká příkaz, tak se pokusí ten, tu hodnotu proměnné vlastně spustit. Což v typických situacích dopadne dobře, protože to většinou není příkaz. Tady by to dopadlo dobře, protože v proměné bash je cesta k tomu interpretu, čili nějaké userbin bash, čili to se to, tohoto by se skutečně spustilo. Spustil by se vám nový shell, můžeme tomu říkat subshell. Pokud bychom chtěli zjistit jako víc bezpečněji, co je to za proměnou, jakou, jakou, má hodnotu, a nemuseli riskovat to, že možná se to bude chápat jako název proměné, možná se to bude chápat jako nějaký přepínač příkazu echo, tak uh, jedna možnost je uh, použít printf, uh, kterému řekneme formát, jakože chceme vypsat nějaký řetězec a odřádkovat. No a pak, ten samotný, uh, pak tu samotnou proměnou, ideálně, když dáme do uvozovek, tak tomu se ještě dostanu. A tohle nám vypíše hodnotu té proměny a jako slušná řádka, kterou to vypíše, tak na konci je odřádkování. Tak, no, možná to, jako předpokládá minimálně, že jako víte jako víc věcí, například možná ty úzovky, proč tam jsou a, a, co, co způsobují. Možná že zná ten příkaz printf, který má nějakou syntaxi a že ten první parametr toho příkazu je formát a že nějaké procento a s a zpětnou mítko a ab, aby se zpět mít Petovo, tak to dá apostrofu. Čili ono to není tak úplně jako snadné a je tam jako spousta míst, kde se dá udělat chyba. A pokud vás skutečně zajímá jenom hodnota proměné, případně pokud vás zajímají i atributy té proměné, čili co to za proměnou je, co se s ní dá dělat, tak je možná příjemnější způsob, jak to zjistit. A sice existuje ve stejném příkaz declare, který má připínač minus p jako print, a ono vám to vypíše jednu nebo více proměných, o které si řeknete, a tady nepotřebujete vědět ani jak funguje dolar, ani nějaké vozovky, žádné apostrofy, zpětlomítko, syntaxe, print, nic. Prostě řekněte jen, dej mi hodnotu této proměny. A ono vám to vypíše tu proměnou, ale nevypíše to jenom jako hodnotu, vypíše tu proměnou tak, jako, by, jako byste ji mohli sami vytvořit. A to včetně hodnoty a včetně těch atributů. Takže vy pak můžete označit výsledek, myší, někam do vedlejšího okna to překopírovat, a budete mít stejnou proměnou se stejnou hodnotou se stejnými atributy někde jinde. Časem se ještě k tomu možná vrátíme, že by se to mohlo hodit i někdy, někdy jindy. No a kdybyste chtěli vidět všechny proměny, které takhle máte, tak prostě neřeknete jméno proměny, ale on vám to řekne všechny. A nebo existuje ještě příklad set, který vám vypíše jak proměné, tak i funkce, které v tom shellu máte nadekladované. Tak, čili umíme proměnou použít, vypsat ji, a jak ji teda vytvořit, případně jak ji změnit, nebo jak ji zrušit. Tak, ta syntaxe je sice jednoduchá, ale často, v často s tom jsou problémy. Ta syntaxe je taková, že řekněte, jméno proměny rovná se hodnota. Když tam ta hodnota není, no tak bude prázdná hodnota. Problém typicky bývá v tom, že člověk, když je zvyklý na nějaké hezké formátování a psát kolem rovnítka mezery, tak pak to nebude fungovat jako přirození, ale fungovalo by to jako příkaz a nějaké parametry. Takže je potřeba tam nepsat žádné, žádné, uh, žádné mezery. A co s tou hodnotou se stane? Ten shell uh, umí. Tam nahradit nějaké věci, které dávají smysl. Například, že tildu v vám nahradí za cestu do vašeho domuska adresáře, můžete se odkázat na jinou hodnotu proměné, můžete spustit nějaký příkaz a zeptat se na jeho výsledek, můžete tam provést nějakou aritmetickou operaci, no a případně, když to dáte do vozovek, tak, tak ty se na konci odstraní. Čili těm, tomuhle zpracování podléhá to přiřazení, čili můžete si jako ulehčit práci, když tu provinou deklarujete. Co je podstatné, a proto to mám neviditelně šedě, je to, co tam jako není. A při tom zpracování tam není rozdělení na jednotlivé slova. Čili jestli v proměně máte třeba více slov, oddělených mezerou, tabulátorem, novým řádkem, to jedno, a bojíte se, že by se při tom přirazení po té náhradě se vám to rozpadlo a vzal by se tam jenom, ten jenom ta první část, tak se bát nemusíte, protože to rozpadnutí na jednotlivé slova se tam neděje při tom přirazení, protože to nedává smysl nic se samozřejmě stane, než to celé dá do úvozovek. Takže kdybyste chtěli vytvořit jednoduchou proměnou s nějakou hodnotou, tak mám tady nějakou proměnou var a do ní vložím hodnotu fů. A kdybych ji chtěl vypráznit, tak řeknu, že proměná do nás se nic a ten prázdný řetězec se vloží do té proměny a tím se ta proměna vyprázdní. Ale nezmizí. Pořád tam ta proměna bude. Nás velice často jako nezajímá, jestli ta proměna existuje a nebo a je prázdná, anebo neexistuje. Jo, obvykle to považujeme za stejný stav, ale mů, můžou být situace, kdy vám to není jedno, kdy potřebujete to rozlišit, takže pokud byste skutečně chtěli zrušit tu proměnu jako takovou, tak uh, existuje příkaz unset, který smaže celou proměnou, případně pole, a o tom se, k tomu se dostaneme později. Další možnost, jak naplnit uh, ho, proměnou hodnotou, je použít příkaz printf, který má uh, přepínač minus v jako variable, a vy můžete říct jméno proměné, do které chcete vložit výsledek. A on ten printf pak to nepošle na standardní výstup, ale vloží to do té proměné. Což se hodí, kdybyste v té proměně chtěli mít třeba nějaké speciální znaky a podobně, tak proč to formátovat někde jinde a posílat si nějaký výstup, když to může přímo ten printf. Takže na sformátování proměné a uložení se při hodí přímo ten příkaz printf. No a pokud byste teda chtěli uh, mít tu proměnou včetně atributu zadefinovanou, tak tady můžete použít ten příkaz declare minus a teď tam by byly ty přepínače, které říkají typ té proměné, hodnota rovná, pardon, rovná se hodnota. Čili to je to, co by vám vypadlo z toho declare minus pl, tak tady prostě použijete a tak vytvoříte jak proměnou, tak hodnotou, tak s těmi atributy. Tak, a jak ji použít? A trošku jako víc než jenom vypsat. Jenom když teda, znovu se vrátím té syntaxi, když máte dolar a jméno proměné, tak to se nahradí za hodnotu té proměné. V takovém případě ovšem dojde k nějakým dalším jako zpracováním a například k tomu, že ta, proměna, nebo že ta hodnota se rozpadne jednotlivé slova. Takže mám proměné tři slova, tak mi z toho vzniknou tři parametry. Občas se může stát, že byste chtěli tu proměnu nebo zpět její hodnotu zřetězit s nějakým dalším textem a napsat to přímo za to. A pak by ten šel nemusel jako správně pochopit, co vy považujete za jméno proměné a co už je ten okolní text. Čili pokud to potřebujete oddělit, tak to dáte do složených závorek. A pak je jasné, co přesně je jméno té proměné. A tato syntaxe se hodí potom i k dalším věcem, abyste třeba mohli říct, no já bych s tou proměnou chtěl nějak manipulovat, já bych tam chtěl udělat nějaké změny, nebo chtěl bych, chtěl bych třeba pracovat s nějakým polem, kde už jako mám nějaké speciální znaky, které, které, se, nedají, které se nepovažují za jméno proměné, tak je potřeba to dát do těch složitých závorek. Je jako dobrým zvykem, když tak se jako zvyknou na to používat ten dolar v složené závorky, jako obecně, abyste nemuseli přemýšlet nad tím, jestli jako to tam dát, je to potřeba nebo není to potřeba, prostě píšete to všude a, a máte jako vystaráno. Já to tady všude psát nebudu, a to proto, že mi jako občas jako chybí nějaký znak, aby se to blbě nezalomilo a podobně, takže já tady budu šetřit znaky. Ale v ideálním případě, když používáte proměnou, tak jednak v úzovkách, aby nedošlo k tomu rozpadu na ty jednotlivé slova, aby to bylo chápáno jako jeden řetězec. A takže pak, když máte nějaké skripty, máte to víc, tak jako dobré je to psát pořád takovýmhle tvaru. Pokud si nejste jistí, že chcete, aby se to rozpadlo, a o tom se budeme bavit později. A, když vytvoříte skript a tomu dáte nějaké parametry, tak ty parametry toho skriptu máte k dispozici, a akorát neříká se tomu proměné, říká se tomu poziční parametry. Čili to první slovo, které máte za vaším skriptem, najdete v dolar 1, druhé v dolar 2, třetí v dolar 3 a tak dále. Ještě se k tomu dostaneme. A mohlo by se stát, že byste chtěli v nějakém jako svém vlastním pořadí procházet tyhle ty poziční parametry. Čili chtěli byste mít nějakou proměnou, jako ukazatel, která by říkala, s kterou proměnou nebo s kterou pozičním parametrem chcete momentálně jako pracovat. Takže mám tady takovýhle příklad. Ten příkaz set slouží ke spoustě věcí, ovládá to, ovládá to vnitřní prostředí toho shellu a můžete si zevnitř toho skriptu nastavit ty své pozdější parametry, což já tady mám proto, abych nemusel vytvářet jako nějaký skript, soubor a ten spouštět s nějakým parametry. Takže to simuluji tím, že za ten příklad set, to pomička pomlička je tam proto, abych řekl, já nechci měnit vlastnosti toho, toho aktuálního shellu, já chci, mu chci dát pouze parametry, argumenty a to je tady nějaké to foo, bar a bás. Čili z toho fů se stane jakoby dolar 1, z toho bar se stane dolar 2 a z toho bas se stane dolar 3. A tohle pak mám k dispozici. No a já bych si chtěl teď sám udělat ten ukazatel, tak mám tady nějakou proměnu i, která půjde od jedničky a to je ten dolar hash, znamená počet těch pozičních parametrů. Takže takhle postupně po jedničce všechny projdu a chci si nechat vypsat, chci si nechat vypsat tady, tady je dolar i, že? Jo? tak to je ta hodnota, kterou mám, či to bude ta jednička, dvojka, trojka. A pak bych potřeboval říct dolar jedna, nebo dolar, no. dolar i. Potřeboval bych říct jako to, co je v té proměně, expanduj, a pak to znova pochop jako proměnou a znova to expanduj. No. Takže taková nepřímá adresace dolar jedna, je s vykřičníkem. No. Či řeknu vykřičník a i, tak se ta jedničko, ičko se přeloží na jedničku a to celé pak bude chápan jako dolar jedna a vypíšeme se mi první parametr a druhý parametr a třetí parametr. Ještě se k tomu dostaneme, může se to hodit, hodit, i dál, i jindy, než jenom, když chcete pracovat s těmi pozičními parametry. Tak, co se s, tí, s tou proměnou, když už tady máme ty složené závorky, tak co se tam s ní všechno dá dělat. Takže když na začátku napíšete hash, tak vám to vypíše délku proměny. To se hodí třeba, když formátujete nějaké řetězce a potřebujete ten nejde, nejdelší, a říct, a tak podle toho já sformátuju všechny ostatní čísla, aby měli stejný počet třeba znaků. No, takže tady mám ten uh, hash max, no, že teda to je počet znaků. Uh, další typická situace je, že vy chcete pracovat s proměnou, a možná ta proměna teda není, a nebo má prázdnou hodnotu, a vy se. Byste museli udělat nějaký test. Jako Jestliže ta proměna neexistuje nebo je prázdná, tak třeba použít nějakou výchozí hodnotu. A abyste tuhle podmínku nemuseli dělat, tak přímo v, v rámci té substituce je možné za jménem té proměny, to je ten ten napsat dvojtečka pomlčka a, a nějakou hodnotu. A funguje to tak, že když ta proměna je prázdná, tak se použije tahle hodnota, co jste nadefinovali, tady nějaké to Word, a když není prázdná, tak se použije ta tady skutečná hodnota. Ta ta dvojtečka, říká v podstatě, že je vám jedno, jestli je ta proměna prázdná nebo vůbec neexistuje. No, že to prostě nerozlišujete. Kdybyste tam tu dvojtečku nenapsali, tak pak to bude fungovat jenom jako test, jako jestli, je, jestli vůbec neexistuje. No, čili byste měli rozdělené, rozlišené, existuje prázdná a neexistuje vůbec. A kromě toho, že by se ta hodnota použila při té substituci, tak s rovnítkem můžete říct, no a když už ji používáš, tak ji rovnou do té proměny nastav. No, takže příště už tam bude ta výchozí hodnota. Nebo byste možná chtěli říct: Vypiš mi nějakou chybovou hlášku, protože tohle je neočekávaný stav. Takže k tomu je ten otazník. No, zobrazí vám tu chybu, když byste chtěli použít proměnou, která je buď prázdná nebo není, není, není definovaná. No a nebo byste možná naopak chtěli použít nějakou hodnotu, když, když, ta, proměna, když to, ta hodnota tam je. Typicky chtěl bych třeba kolem té hodnoty ještě napsat třeba kolem závorky nebo prostě nějaký kontext. No, tak opak toho minus je tady plus. Ho? Čili když ta hodnota je, tak použij něco jiného. Tady nějaké příklady. E, máte, máte skript a počítáte s tím, že tam je nějaká proměna file, ve kterém je název souboru, se kterým chcete pracovat. A vy, když budete tu proměnu používat, tak e, si naplníte, dejme tomu, jako e, zavolám skript a to dolar z toho volání se stane tí, s tou mojí proměnou file. Čili já si řeknu, OK, to, co mi uživatel zadal, e, zadal při spouštění, tak to já budu považovat za jméno souboru. A co, když ho nezadal? No tak v tom případě použiju nějakou výchozí jednotu, ta je třeba default conf. Občas, to, jak jsem říkal, nechcete jenom používat, ale chtěli byste kromě toho použití to taky do té proměny vložit. A pak je otázka, to je samozřejmě, použiju to, tu syntaxi s tím rovnítkem, čili když tam hodnota je, tak se neděje nic, a když tam to hodnota není, tak se nastaví na tu výchozí. Ale otázka je, jaký příkaz by to mělo udělat. No. Možná to udělám v rámci echa a to echo by teda vypíše nějaký, nějaký řetězec, to pro mě není až tak zajímavé, pro mě je zajímavý ten vedlejší efekt, jako že se nastaví, nastaví ta výchozí hodnota. Ale tak by, hledal nějaký příkaz, který to já co jako možná nejmíní, ideálně nic, protože mě zajímá jenom to přiřazení. Takže můžete použít výtečku jako prázdný příkaz a to vám prostě tu proměnou nastaví, pokud nastavená nebyla. Pak je celá řada dalších možností, jak můžete nakládat s tou proměnou. Já jsem o tom, o tom už povídal na nějakém, nevím, možná Instalfestu dřívější, takže to je z moje věc v rychlosti. Můžete si vzít jenom nějakou část hodnoty té proměné. Můžete si můžete tu, tu část definovat z pohledu začátku nebo z pohledu konce, pokud použijete západnou hodnotu. Tady je akorát problém, to původně tam jako nebyla možnost adresovat tu pozici, odkud budete brát od konce. A později tam teprve tu možnost přidali, takže řekli, tak, stejně jako když máte pole a řeknete, že jako minus jedna mám poslední prvek a minus dva je předposlední prvek a podobně, tak bych mohl taky chtít říct, jako, že minus jedna to je ten poslední znak. Akorát ta syntaxe, kdybych měl dvojtečka pomečka 3, no, to je ten, ten, ten předposlední řádek, tak by se to tlouklo s tou syntaxí dvojtečka pomečka jako výchozí hodnota. Aha. No tak co s tím? No tak dá se tam mezera, ne? Aby, to jako, aby se tam ty. Ty, uh, aby se to netlouklo. A to je výrek ten jazyk, já to říkám, že po každé a divím se, že tady pořád chodí, a že to zajímá, protože to je prostě příšerný jazyk, jo? protože se tam jako dobastují pořád další a další věci a pak někdo řekne, aha, nejde, tak to, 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 jsme jako nevymysleli úplně dobře před 40 lety a teď to tady jako pojďme opravit, vylepšit, ale ono to koliduje už s těma věcmi, které jsme my s tím vymysleli. Jo? Takže jako, jo, jsou tady občas takovéhle věci, takže Můžete to indexovat i odzadu. Typická věc, mám třeba nějaký soubor, ten má nějakou příponu a já bych chtěl tu příponu nahradit nějakou jinou. Jo? Chtěl bych si zbavit přípony. Nebo mám nějakou cestu k souboru, včetně adresářů, a já bych se potřeboval zbavit nějaké části z té cesty, možná celé. Mít tam jenom, jenom jméno souboru, jako je to a base name a BASENAME, možná znáte. Tak to se dá udělat věc jednoduše. je hash uh, odřízne něco zleva. Zleva a procentítko odřízne co zprava. Dobře se to pamatuje, když se kouříte na klávesnici, tak heše vlevo od procentítka, které je víc zpravo. No, takže podle toho se to dá jako zapamatovat. A když tam ten znak máte jeden, tak to odřízne, odřízne tu nejkratší část, kterou zadáte. A když tam dáte ty znaky dva, tak to odřízne tu nejdelší část. No, proč nejdelší nejkratší? Vy tam nemusíte nutně používat jenom konkrétní řetězec, ale můžete v tom použít šelovský vzor, například hvězdičku, otazník, hnáte a podobně, a tím pádem jako tam můžou být nějaké ty znaky volitelně a ono se to jako může začít jako plnit, plnit tou hodnotou podle toho, jak chcete, jestli minimálně nebo maximálně. Takže oříznout například uh, jenom část cesty, jo? tak to je z toho seberu nějaké vár, nebo odříznout celou cestu, prostě všechno, hvězdička, jo? lomítko, až po lomítko, to vzít všechno, to nejdelší. Jo? Nebo naopak, když mám více přípon, odříznout více přípon, nebo jenom poslední a podobně. Takže takové odřezávání se hodí, Občas, a nemusíte na to volat nějaký set nebo nějaké další, nějaký další program, který by to udělal za vás. Další věc je, že byste chtěli změnit tu hodnotu, jo, něco uvnitř vyměnit. A zase není potřeba na to volat externí příkazy, protože to je možné nahradit lomítkem, mezi lomítka napíšete, co hledáte a za to druhé lomítko napíšete, za to to nahrazujete. A zase jedno lomítko je první výskyt, dvě lomítka všechny výskyty. Určitě. Je to pro ten výstup jenom. Jo? Čili je, je to při té substituci. Pokud bych to chtěl udělat, jako, že výsledek bude v té proměné, tak napíšu, ta proměnná rovná se tohle. Jo? Ale taky, to, taky tam příklad mám. Tady je pár ukázek, zase to je pro kolegu, aby tam bylo nějaké šelporno. Takže když je lomítko zvolené jako oddělovač těch jednotlivých částí, tak co když si zrovna lomítko nahradit? Ne? Mám cestu a v cestě typicky chci třeba nahrazovat lomítka no tak musím to escapeovat zpětným lomítkem. Jo? Takže to je ten předposlední uh, řádek. Říká, uh, vem tu první část té cesty, čili tam lomítko, něco lomítko a tam vidíte, že lomítka jsou uh, a nahraď to za lomeno, tomu plomenu. A tady na tom konci už je jedno, kolik si použijete lomítek, protože tam už jako se čeká jenom hodnota, takže tam už to escapeovat nemusíte. Aby to bylo jako a to by to bylo konstantní, aby to bylo vše stejné, tak jako se to chová prostě v různých částech různě. Nicméně smyslem je, nebo já to tak aspoň čtu, že jako ušetřit línému programátorovi čas se spsaní zpětných omítek. No. Takže místo toho musíte přemýšlet, kdy to je potřeba, kdy ne, ale zase pak ty znaky ušetříte. No a pokud byste chtěli, pokud byste chtěli mít nějaké ukotvení té náhrady, jako třeba na začátek nebo na konec té hodnoty, tak v regulárním výrazech máme a do, střížku a dolar. Tady ty znaky znamenají co jiného, takže tady místo střížky máme hash a místo dolaru máme procentítko. No, protože už jsme to tady měli předtím, o zleva, zprava, prostě hash a procentítko. Ty znaky střížka a dolar mají jiný význam. Tak, občas, občas je potřeba třeba změnit case, velikost písmen, velké, malé, tak můžete zase změnit buď jenom jeden znak, ten první, anebo všechny znaky, a případně si můžete říct, které znaky by to měly být. Jo, takže nahradíme některé znaky, ale to, to je tak jako skutečně školní příklad. Nevím úplně, jak člověk to bylo dobré, ale dá se, dá se to takhle jako použít. Jo? Čili střížka a čárka pro změnu velikosti písmen. No a v relativně posledních verzích Beše přibá další možnost a použít zavináč. Jo? Ještě tři, které znaky jsme ještě neměli? No tak třeba zavináč. Jo? Tak pojďme mu dát nějaký speciální význam. A... Tady to funguje tak, že vlastně vy máte něco, čemu se tady říká operátor a vy můžete s tou hodnotou udělat nějakou operaci. No, kromě těch všech předchozích operací, co jsme tady měli. Tak ale tady se to dělá přesto jen přes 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 zavináč. No a když tam dáte kvečko, IFS je standardně nastavené na mezeru tabulátorový řádek, znamená to Internal Field Separator a je to ta kombinace znaků, která jako znak uvnitř vám způsobí rozpad po té substituci na jednotlivé slova. No, takže to, že se vám při po náhradě proměné rozpadne řetězec na jednotlivé slova, je proto, že obsahuje buď mezeru, nebo tabáto, nebo, nebo nový řádek, což je uvnitř celé té proměny FASL. Takže ta proměna se jako docela často používá, pokud tu, pokud ten, pokud tu proměnu nemáte v uvozovkách, ale byl by se vypisovat, protože to jsou právě ty bílé znaky. Takže kdybych chtěl vypsat, jak ta proměna vypadá, Uh, ideálně třeba tak, abych to pak někde jinde mohl použít, tak je tady to kvéčko, jako quoted, a ono mi to vypíše tak, jak to ten shell umí zadat. Čili v shellu, když máte dolar apostrofy, tak znaky, které jsou uvnitř, tato té konstrukce, se chápou podobně jako v C, čili se interpretují. Uh, a tím pádem se dají dobře jako vizuálně zapsat. Takže tady to dopadne jako uh, mezera, zpětlomítko to je, zpětlomítko N, a to, jednak je to čitelné, dá se to použít jako takhle bych tu proměnu skutečně mohl, jako, nebo tu hodnotu mohl, mohl, vytvořit, nebo ten řetězec. No, uh, občas máte opačný problém, a sice vy máte v hodnotě právě tyhle ty zpětné omítko něco, tu uh, syntaxi, a chtěli byste to interpretovat. Tak abyste nemuseli volat nějaké echo minus e, které to bude interpretovat, tak můžu říct přímo tady té substituci, interpretuj to. No, čili použít ty escape sekvence a zpět lomítka to nahradit za tabulátor, zpět uh, N za, uh, za, nový řádek a tady mám zpět lomítko, B, což znamená backspace. No, čili já tomu říkám x tabulátor y backspace z, no, čili to y se přepsalo na, na z. No. Takže takhle to můžu nechat interpretovat občas bych to mohl chtít vidět, jak, bych to, jak by to vypadalo, kdybych tu proměnu přiřazoval. No, Čili něco jako ten declare minus p, tady pouze jenom s tou hodnotou, bez těch atributů, takže vám to píše v tomhle tom tvaru. To jsou takové ty nahrávky pak na ten eval, jo, jako, o kterém tady nechci mluvit a na konci to tady zmíním. Jo. Ale pro milovníky evalu, tak to je, to je jako cesta k tomu. Možná víte, že máte proměnou PS1, což je prom status, který se vypisuje, pokud když shell čeká na váš vstup, Jakože, abyste mu vzali příkaz, tak vám tak vypíše hodnotu téhleté proměny, plus jedna, a to se tam napíše, toto jako on vám vypíše, ale jsou tam i nějaké speciální, speciální sekvence, nějaké escape znaky, které, nebo escape sekvence, které ten šel přímo vyhodnutí, abyste kvůli tomu nemuseli volat externí příkazy. Takže například v Debianu je, myslím, že to asi myslím výchozí, výchozí takovýhle zápis, kde se kombinuje několik těch věcí, o kterých jsme se už tady bavili dohromady. Pak máme tady dolar složené závorky na začátku. To je proto, že možná existuje proměna Debian Change Root a možná ne. A pokud existuje, tady máme to dvojtečka plus, že pokud existuje, respektive není to prázdné, tak se ta proměna dá do těch kulatých závorek. Jo, či v tom promptu uvidíte v kulatých závorkách, že jste v nějakém v rámci Change rootu. Pak tady máme zpětnou mítko U, respektive zpětnou mítko H, a to je vaše username a hostname. A aby se nemusel volat příkaz, který, nebo proměna, která vám to vrátí, aby se musel volat příkaz, který vám řekne na jakém jste počítači, tak tohle to udělá přímo ten shell, ten tohoto vyhodnutí, to zpět U nahradí za jméno uživatele a zpět lomítko za hostname a zpětlomítko 2TV za aktuální váš adresář. A případně pak tady ještě tam se zavolá nějaký, nějaká funkce, nějaký program potržitko, potržitko git ps1, který vám tam možná vrátí nějakou další hodnotu. No a pokud byste chtěli Ať už máte jakýkoliv jakoukoliv proměnou a chtěli byste ji inter interpretovat stejně, jako to dělá ten shell, když dělá ten prompt, no tak k tomu je tady operátor P. Další věc je, když máte pole, a k tomu se ještě dostaneme, a vy byste chtěli to pole vypsat, chtěli byste psát jak ty klíče, tak ty hodnoty, tak je tady, tak je tady uh, zavináčka. A uh, poslední, uh, poslední operátor, o nich je třeba ještě víc, ale některé ne nechci zmiňovat, tak je Ačko malé, které vám vypíše atributy té proměny. A atribut X, X znamená exported, jakože to je exportovaná proměna, alias proměna, která je součástí prostředí a tím pádem se dědí do potomků. A protože pát proměna taková je, tak vám to vypíše to X, což je atribut tohohle. A k tomu se ještě dostaneme. Může být, že máte nějaké pole, anebo že máte nějakých více hodnot, nebo máte ty poziční parametry, no, 0,1, 0,2 a tak dál, a v takovém případě často narazíte na uh, syntaxi, že v někde uvnitř té proměné, no zápisu máte hvězdičku nebo zavináč. Jak se to liší? Uh, když máte hvězdičku, tak se to bere jako jeden dlouhatánský řetězec se, všem, se všema hodnotama. A když to, máte, když to máte zavináč, tak se to bere jakoby každá ta hodnota zvlášť. A k tomu se ještě dostaneme. No, pokud před uh, jméno proměné napíšete vykřišník a za to dáte hvězdičku nebo zavináč, a už jsem to začíná trošku komplikovat, tak se stane to, že ono vám to nevypíše, já jsem říkal, že s tím vykřičníkem je to nějaká nepřímá adresace, tady je to prefix, to znamená, že vypíše vám všechny jména proměných, které začínají na daný řetězec. Čili tady mi to vypíše všechny jména proměných, které začínají na bež. No, vidíte, že jich je jako docela velké množství, ale zase o tom se mi jde povídat, co ty, co ty jednotlivé proměny znamenají a jak je použít k tomu, abyste si nastavili prostředí. Takže tady nám to jen vypíše. A protože tady mám hvězdičku a je to celé v úzovkách, tak to vypíše jako jeden dlouhatánský řetězec. Čili mám tam printf, který mi řekne tolik řádků, kolik dostalo parametrů a je z toho vidět, mám tam jenom jednu řádku. To možná to zahrnání tak úplně nevy, jako nevy, z toho nevy, nevyplývá, ale je to jedna dlouhá řádka a tím pádem to byl jenom jeden parametr. Kdybych to chtěl každou tu proměnu zvlášť jako separátní parametr, tak místo vědičky použiju zavináč a budu mít každou tu hodnotu hodnotu zvlášť. Tak, za chvíli zmíním, jak se, jak se, jak se používají a deklarují pole. Teď jenom, jenom velice v rychlosti. Můžete mít teda pole hodnot a buď máte, buď máte pole, které je číslované, když ty indexy jsou čísla, anebo to může být řetězce a pak tomu říkáme asociativní pole. A zase, hvězdička vám dá všechny ty hodnoty dohromady, jako jeden řetězec, Se zavináčem vám to dá každou tu hodnotu, hodnotu zvlášť. Existuje, uh, existuje proměná bash aliasis, kde vám to řekne, uh, jak tu, jak to jméno toho aliasu, tak i jeho výsledek, jak se, na, co se má, na, na co se má expandovat. Takže uh, tady máme vykřišník, takže nám to řekne ty klíče, no, řekne nám to ty, ty názvy těch aliasů. A buď zase dohromady na jedné řádce, anebo pod sebou uh, na těch řádcích víc, protože to je více, více parametrů. Tak, um, občas byste možná nechtěli tam dávat ty uvozovky, a to z toho důvodu, že když máte uvozovky a uvnitř máte proměnou, tak výsledkem bude vždycky řetězec. Ať máte tu hodnotu nebo nemáte, prostě vždycky to bude parametr. No, vždycky to bude jedno slovo. Možná bude prázdné, pokud proměnu nemáte, a možná ne. Občas možná vidíte nějaký takovýhle hack, řekněme, že bych měl e, nějakou proměnu třeba e, LC sort, nebo LC collate, LC collate, nebo lang, nebo něco takového, který mi řekne, v jakém jazyce chci, aby ten program fungoval, a vy ho můžete jako předřadit tu proměnou, e, když spouštíte program, abyste řekli, tak tebe, když spouštím, chci, abys měl, abys měl takovéhle prostředí, aby fungoval v tomhle tom třeba jazyce nebo to někdy, někdy znáte, že máte seznam přepínačů v nějaké proměně a chcete říct dobře, tak použít tyhle ty přepínače. A v tu chvíli byste potřebovali, aby to nebylo v uvozovkách, aby se to případně, když tam máte hodně přepínačů, tak aby se rozpadly to na jednotlivé slova, a nebo aby, když tam není nic, nemáte žádnou hodnotu, tu proměnu vůbec nemáte, no tak aby se vůbec nepoužila, aby to vůbec jako nepřekáželo. Takže to budete naopak psát bez těch uvozovek. No a ve chvíli, kdy tam ta proměna neexistuje nebo má prázdnou hodnotu, no tak se to nahradí za nic a nic to nebude znamenat. Když to dáte v tak by se to nahradilo za prázdný řetězec a pak by vám to dalo takovou jako kryptickou hlášku, nebo ještě víc kryptickou hlášku, než to dává obvykle. A sice by vám to řeklo, že mm, command not found, je tam nějak moc ale žádná z těch neznamená, že, že tam je problém. Jo? Tam, ten problém je v tom nic, které je mezi těma, mezi těma dvojtyčkama takže to je jako, že jste použili proměnou která není definovaná a máte teď jako prázdný parametr. tomuhle se dá jako vyhnout, můžete říct, já píšu programy, kde si definuju všechny své proměné, a nemůže se mi stát, že, by se, že bych někde narazil na proměnu, kterou jsem si nezadefinoval. V takovém případě můžu nastavit buď nějaké části skriptu, nebo celému skriptu, takhle ten parametr u. A v takovém případě ve chvíli to narazí na nedeklarovanou proměnou, tak řekne, chyba, končím, tahle ta proměna není definovaná. A skončí celý ten skript. Pokud to používáte na příkazové řádce, tak to neskončí celý shell, jenom vám to vypíše tu chybou hlášku, že používáte nějakou nedefinovanou proměnou. No, čili pro nějaké bezpečné programování ten přepínač se docela hodí. E, typická situace může být, e, máte vevnitř nějaké funkce a čekáte, že ty funkce voláte s nějakými parametry. A abyste nemuseli testovat, že skutečně s těmi parametry všemi to voláte, no tak můžete použít. Můžete použít tuto, ten přístup, respektive dá se to potlačit, říct, dobře, já tady chci pracovat s nějakou proměnou fů, ale čekám, že možná nebyla definovaná, že, že ji možná nikdo neřekl, a v takovém případě já použiju nějakou tu výchozí hodnotu, ta je to bar. No, čili v takovém případě, když to máte v rámci této náhrady, a říkáte tím, já počítám s tím, že to může být prázdné, tak v takovém případě to není problém, když přistupujete k nedefinovaném proměnám. Tak, občas potřebujete mít více hodnot e, na jednou, protože, dejme tomu, chcete je postupně zpracovávat. A protože pole v tom šelu původně nebyly, tak si lidi nebo programátoři vymysleli samozřejmě nějakou cestu, jak se s tím vypořádat, například tak, že s tobou si prostě do nějakého textu. No, takže budu mít jednu hodnotu, pak dám mezeru a další hodnotu a mezeru a další hodnotu a takhle budu mít ty věci za sebou a když pak použiju to dolar proměna, tak co se mi to nahradí a rozpadne jednotlivé slova. A já tím pádem můžu procházet jednotlivé slova, ale nesmím mít uvnitř tu mezeru, ne? protože to, bych pak, to, by se mi, to by se mi rozpadlo na špatných místech. Vy tohle to znáte určitě a běžně to používáte. Používá se to minimálně třeba v té proměně path, kde je seznam adresářů, které se, kde se hledají soubory spustitelné, a ty jsou oddělené. Akorát ne mezerou, protože s tou se blbě pracuje, ale dvojtečkama. ukážeme si způsob, a my už to vlastně, já už jsem to říkal, přes tu proměnu IFL se můžeme říct, že ten seznam nemusí být nutně oddělený mezerama, může být oddělený dvojtečkama, čárkama, a čímkoliv. Jo? Takže v takovém případě. Uh, je lepší, než používat, než používat uh, nějaké mezery, tak je možná lepší používat nějaké takovéhle znaky. Uh, když nastavím třeba IFS na tu dutičku a řeknu, projdi mi ičkem nějaké pole, třeba pát, a vypiš mi ty jednotlivé prvky, no tak on při té náhradě, protože to, to dolar pát tady, tady, nemám, nemám v úzovkách schválně, no tak se to rozpadne podle toho IFS, podle dvojtečky na ty jednotlivé hodnoty. No, a tím pádem ten cyklus poběží tolikrát, kolik tam mám těch hodnot alternativní způsob, kdybych to chtěl vypsat, tak zase použiju printf a zase tady to path nedám jako parametr a ono to rozpadne, jenom slova a tady s tím počítám, tady to chci a každé, každé, to slovo budu formátovat, zvlášť. Tak, ať už přes printf, přes echo, cokoliv. Kdybych tu proměnou, když jsem ji nastavil na dvojtečku, jak ji vrátit zpátky? Možná jsem si předtím mohl zapamatovat do nějaké proměny old ifs, jak to bylo předtím, a teď to vrátit zpátky. Neudělal jsem to, tak já ji nastavím. Jak nastavím proměnou na ty nehezké znaky, mezera, tabátor, nový řádek, no tou syntaxí dolar apostrofy. No, či to sebe interpretovat přesně na tu mezeru tabátor nový řádek. E, Proměnu můžeme testovat. E, existuje vestavěný test, všelu, který má celou řadu operátorů. Například můžete testovat, jestli je prázdná nebo neprázdná hodnota. Nemám tady všechny vypsané, bylo by to dlouhé. Ale jestli je prázdná nebo neprázdná. Můžu uh, proměnou testovat abecedně s nějakou jinou proměnou. No? Čili jestli je abecedně dřív nebo později. Uh, jestli, se, jestli je, je právě nějaká hodnota, anebo, když te, máme ty dvě dovnitka, tak může být na té pravé části, může být výraz, a já to můžu porovnat, jestli to třeba začíná, končí, obsahuje a tak dále. Můžu to mít nějakou volnost. No a nebo bych to chtěl třeba porovnat s regulárními výrazy a pak napíšu rovná se tilda a to v, na té pravé části toho výrazu je regulární výraz. Například, že to začíná na RE. Pokud bych v té proměně měl číslo, tak mohl bych ho testovat číselně, ale není to úplně dobré. Typický, typická chyba je, že testujete číslo na výčítko, menšítko. menšíko a pak to porovnáte řetězcově a ono to na jedničku, dvojku, trojku, devítku prostě funguje a pak máte jako desítku a ta sám zařadí za jedničku a ne, ne za devítku. Jo. Takže e, řetězcové hodnoty testovat řetězcově a číselné číselně a tady jsou nějaké operátory jako gt, lt a podobně, jako greater than, less than, equal, not equal a podobně. No a nebo můžeme použít ve stejnou aritmetiku, to jsou dvě kulaté závorky, kde mimochodem u té proměny nemusíte psát dolar, stačí jenom prostě napsat název proměny, a ono se to přeloží na, na hodnotu, protože v tom výrazu aritmetickém písmenka znamenají proměné. No. Takže tady bych to proměnal, jestli je to větší než větší než pětka. Případně můžu testovat, jestli vůbec ta proměna existuje, pokud by mě to zajímalo, a případně, jestli je to proměna typu reference, to znamená, že uh, je to hodnota proměné je název nějaké jiné proměny. No, takže tohle to se dá taky testovat, ale k tomu se za chvíli dostaneme. A určitě, dolar jedna. Jo? Vy tam to, ten dolar napsat můžete. Jo? Jenom jako nemusíte. Já jsem to měl na začátku, když jsem měl ten for tak já jsem tam testoval ičko, dokud je menší nebo rovno počet parametrů. A tam ten hash jako samotný znamená něco jiné, tak jsem musel napsat dolar hash. Takže když to není jasné, tak tam to dáte dolar a nejasnosti jako mizí. Nebo více méně. Jako všelu, no. Jako všelu. Dobře. Um, Pořádně, expanzí. Tady nějaký seznám expanzí, které, se, které, probíhají, není tak podstatné, možná občas zajímavé, může být to pořadí. Takže věc, která třeba v jiných šalech funguje, tady nefunguje, protože to pořadí, jaké je, nastavím si proměné na nějakou hodnotu a řeknu od minima po maximum, chtěl bych tady jo, brace expansion, náhradu složených závorek, chtěl bych tam být ten interval jako vypsaný. Tohle fungovat nebude, protože nejdříve se provede ta expanze, ty složený závorek, tomu nerozumí, jo, tam to nevypadá jako, jako interval, tak to nechá být, až pak se to nahradí za hodnotu, no, ty ty dolary a výsledek je neúplně očekávaný, že tam místo čísel máme jen takové to 1.10 ve službě závorkách. No, takže na tom pořadní záleží. Tady druhý příklad je naopak pozitivní, že do té proměny můžu napsat třeba šlovský vzor, třeba hvězdíčka.conf a pak nechat vypsat z adresáře etc. to podle toho vzoru. A to se nahradí za to hvězdička.conf, a protože to nebylo v úzovkách, tak se, to začne generovat, se tam začnou generovat názvy těch, názvy těch souborů. Tak, e, typicky to jako nepotřebujeme, prostě máme proměnou a ta má prostě hodnotu a neřešíme, jestli to je číslo nebo řetězec, nebo je to prázdné, nebo je to cokoliv. Ve chvíli, kdy máte nějaké speciální požadavky, tak to ale ten šel umí řešit. Má nějaké, má nějaké, typy proměných. Té v, tom levém sloupečku je seznam příkazů, které můžete používat pro přirazování. Některé z nich jsou jakoby staršího data. Ještě před tím deklérem byl nějaký příkaz typeset a ten něco uměl a nějaký příkaz local a tak dál. Většinou se to dá nahradit, nahradit za, za ty přepínače. Takže třeba exportování proměné, to je stejné, jako když tomu deklér řeknete tady přepínač minus x, a to znamená proměná prostředí. No, čili jestli používáte export nebo declare minus x1, jestli používáte read only jako příkaz nebo declare minus r, je to zase to samé. No, čili těch příkazů je víc, já budu používat ten declare a tady je se seznam těch věcí, které, těch zajímavějších, které tomu jako pomocí připínačů můžete dát. Takže můžete tam mít, můžete říct, že to je pole, že to je asociativní pole, že to je celé číslo, že to je odkaz na proměnou, že to je jenom pouze pročtení, že chcete, to mám chybu, není proměné, ale funkce sledovat, že, má velké, nebo, že se překládá na velké nebo malé písmena, anebo že ta proměna je globální, o tom se ještě bavíme, tak to jsou možnosti nějaké ukázky. Jo? Čili mám proměnou x a y, ty jsem si nadeklaroval, mají tady nějakou, nějakou hodnotu, a řeknu, vyexportuj tu proměnu X, takže ta se stane proměná prostředí. A když pak zavolám nějaký jiný program a zeptám se, co víš o proměných X a Y, tak protože ta proměna X byla vyexportovaná, tak se přenáší do toho potomka a tam ji ten potomek zná. A řekne mi, jo, X -ko, to je F. A když se ptám na Y, tak mi řekne, Y neznám. No, to ke mně nedoputovalo. Takže pokud chcete v nějakých dalších podprogramech, které voláte, používat svoje proměny, je potřeba je vyexportovat. Mimochodem tady vidíte uh, to declare minus x, no, že on se to přeloží, uh, ten, ten příkaz export se přeloží na ten, na ten, příkaz declare s tím parametrem minus x. Pokud chcete číslované pole, uh, my už třeba nějaké takové máme, jmenuje se bash verse, verse info, kde je verze beše, ale na jednotlivé kůzky rozebrané. No, to je jako docela šikovná věc, když pak testuju major nebo minor verzi, tak nemusím si to parsovat sám, už to je takhle rozebrané. A vidíte, že vlastně indexem jsou čísla a hodnoty pak je jako cokoliv, jakýkoliv řetězec. Někde číslo, někde řetězec. A ten přepínač A říká, je to indexované pole, nebo číslované pole, a to R mimochodem říká, že to je read only, no, že to je konstanta, čili nedá se do té proměny nic zapsat. Pokud byste chtěli takovou proměnu vytvořit sami, je potřeba buď nejdříve vytvořit tu proměnou s hodnotou a pak jí dát ten, ten, ten parametr, že je pouze pro čtení, protože vy, když vytvoříte prázdnou pro čtení, tak už nikdy tu hodnotu nezměníte. No. A nemůžete ji ani zrušit. No. To už musíte jenom zapojit počítač a odstěhovat se, jinak to už prostě nedostanete. Už to, už to prostě nedostanete. Ve chvíli, kdy chcete, kdy chcete um, do ní zapsat, tak vám to řekne, že to je edit only. Tak. Asociátní pole je jediný, jediná, jako jediný typ proměnné, který musíte nejdřív deklarovat. Je to s tím, že ten shell musí vědět, jestli má ty hodnoty číslovat, anebo uložit jako řetězce, ten způsob uložení je jiný a to ten shell musí vědět ještě předtím, než to pole, než to pole začnete plnit. takže nějakým declare minus velké a řeknete, chci pole. Když to neřeknete, chápe se to jako asociativní pole nebo prostě jako skládní, skládní No a tady máte v těch hrátých závorkách ty indexy, jsou prostě jenom obyčejné řetězce, nemusí to být číslo. A můžete do jakéhokoliv pole přidávat, a dokonce i do proměné skládní, můžete přidávat přes plus rovná se. No. Akorát, že u skládní proměné to prostě přidá nakonec řetězec, kdežto u pole to přidá další prvek nebo prvky, může jich být víc pole. Takže tady mám třeba ten, ten bash aliasis a já řeknu si, chci mít alias d a to bude date, alias t a to bude tady D plus procento T a velké D bude malé D plus procento velké F, takže jsem tady nedefinoval tři aliasy, pak když to zavolám, tak to bude dávat výsledek, možná plus minus nějaká minutka, to bude dávat i správný výsledek. Pokud byste chtěli mít číslo, tak jenom či, celou čísel, šel neumí uh, jinou aritmetiku než uh, s celými čísly, tak můžu říct tady minus i, Šikovné na tom je, že když pak přiřadíte jako blbost do té proměny, tak ono to řekne, že to je třeba nula, nebo když ta, ta neinicializovaná proměna bude nula. A můžete taky psát aritmetické výrazy přímo jako přiřazení. Nemusíte tam psát ty dvě kulaté závorky pro aritmetiku, protože když to x -ko je celé číslo, tak se to přiřazení chápe jako aritmetický výraz. Tak, odkaz na proměnou. No, chtěl bych, mám seznam proměných, a já bych postupně s nimi chtěl něco dělat. Například otestovat, jestli, jestli existují, jsou neprázdné a tak dále. Abych to nemusel dělat jmenovitě pro ty konkrétní nějaké proměnné, tak já si můžu napsat také cyklus a říct si, fajn, tak projdi mi tady nějakou proměnou item, mi projdi položky fu, bar, bas a beš aliasis hrát tato volka d. Jo? Takovéhle hodnoty chci projít. A já řeknu, že ta proměná item je ale typu reference. Čili já, když přistupuji k té proměně, tak se to vyhodnotí jako hodnota nějaké jiné proměny. No, čili mám odkaz na proměnou. V podstatě e, tady e, přistupuji k tomu, e, k té proměně item, jako jsem předtím přistupoval s tím křišníkem, že jsem dělal tu dereferenci. Tak abych tu dereferenci dělat nemusel, tak prostě používám ten ten typ proměny, který už sám o sobě říká, já jsem reference na nějakou proměnou. Pak by vás ovšem na druhou stranu mohlo zajímat, jaká byla ta původní hodnota. Jo. A tak je to zase naopak, to je ten Říká, že teď to není ta reference, ale je to ta původní hodnota. Jo. Takže, aby se to nepletlo. Jo. Chápete to, jo. Jo. to. Je to pro vaše dobro. Znaku na klavesnici speciálních je málo. Tak, pokud byste chtěli mít v, v hodnotu vždycky a malýma písmenama, tak se to dá říct. To je tímhle U a L, uppercase, lowercase. No a když máme e, proměné, tak asi by se snažil, e, říct něco i o pozičních parametrech, to znamená, mám skript, který má nějaké přepínače argumenty, to je jedno, a my uvnitř z toho skriptu pak máme e, jméno toho programu v 2.0, první parametr 2.1, druhé parametr 2.2 a tak dál. A v proměné hash je počet těch pozičních parametrů e, bez té nuly. No. Takže kdybych to chtěl nastavit zevnitř toho skriptu, ne zvenku, tím, že ho volám, ale prostě už, už vnitř, tak tím příkazem se, který jsem tady povídal, a, pokud byste chtěli, typická, typické zpracování je, že vy zpracujete první, přepína, první parametr a pak celým tím, pojem jako posunete, uděláte shift. No, takže to vlastně dolar nula nechává pořád, jak je, jedničku zahodí a z dvojku udělá jedničku, z trojku dvojku a tak dále. Prostě to jedno posune. Případně posune to o tolik, O kolik si řeknete v rámci toho parametru Shiftu. A adekvátně tomu upravě i tu proměnou hash aby pořád říkalo, kolik tam máte ještě těch parametrů. Tak, pokud byste chtěli pracovat se všemi parametry najednou, tak už jsme to párka měli: hvězdička nebo zavináč, znamená pole parametrů. Samo o sobě se to nějak neliší. Ale začne se to lišit ve chvíli, kdy to dáte do uvozovek. Když to dáte do uvozovek hvězdičku, dostanete jeden dluvatánský řetězec, kde mezi těma hodnotama bude nadspaný tuším první znak z IFS, no, takže mezera. A pokud to dáte do uvozovek a bude to zavináč, a to je to typicky, co chcete, tak máte každý ten parametr zvlášť jako parametr. No, takže když byste chtěli vzít třeba parametry z mého skriptu, já chci předat jako parametry nějaké funkci, tak použiju tady ten dolar zavináč. V no a kdybych chtěl ty položky procházet, tak můžu použít for cyklus, takže řeknu for i, in a teď ten seznam těch parametrů a s každou tou položkou, kterou teď vidím v proměné i, udělej nějakou operaci. Mimochodem to in a dolar zavináč v tam psát nemusím, to se bere jako výchozí, výchozí chování. Takže řeknu, že for proměna, tak se automaticky bere z těch seznamů parametrů. No a druhý způsob, můžete třeba procházet pomocí lal cyklu a já se tady v aritmetice ptám, mám ještě více než nula parametrů? Pokud ano, zpracuj první a shiftni to. Zpracuji první, shift. Zpracuji první, shift. Už mám prázdno, tak už tak jsem skončil. A rozdíl aká v tom, že v tom prvním jsem pracoval s ičkem, tady pracuji s tím do jedna, a že po skončení toho prvního, po tom for mám pořád všechny parametry k dispozici, když to potom Válciklu jsem se z těch, pro, těch parametrů zbavil a už nemám nic. Tak, uh, pole a index, tady vidět jenom deklarace teda toho uh, asociativního pole, a s tím, že vykřišník který na začátku té proměny, tady no, mě odkazuje na, na klíč. Takže já můžu říct, dej mi klíče, které jsou v tom poli, a já ten klíč pak použiju uh, jako index do toho pole. No, a jsem schopný takhle projít. Buď můžu procházet hodnoty toho pole, anebo klíče toho pole. No, to se rozliší tím, tím Tady Tady máme ukázku, že a vezmi tu hodnotu a s každým tím prvkem toho pole udělej to, že z toho z začátku seber hash. No, měl jsem tady nějaké, nějaké hexakódy barev, tak tady už ty, ty hashe nemám. Čili můžete i pracovat, můžete dělat jakoukoliv operaci, kterou jste předtím dělali s hodnotou jednou, tak můžete dělat i s polem. Ať už parametrů, nebo, nebo tím asociací, nebo indexovaným polem. Tak, tohle bych možná přeskočil, protože už koukám, sice tady, nikdo neukazuje, že už mám končit, už před deseti minutama, ale chápu, vidím Oskarův tady nevraživý pohled. U skládní proměny nemusíte řešit, Uh, jestli se tam bude expandovat nějaká hledička na jména souborů, nebo se vám nedospadne proměna, nebo něco takového, protože když máte jednu hodnotu, tak nedává smysl tam mít jako více, více, aby se to rozpadlo více hodnot. No? A z toho vzal třeba jen to první. To nedává smysl. Takže tam tyhle expanze neprobíhají a to, co jakoby na první pohled vidíte, že tam dáváte, tak tam skutečně je. Když to u toho pole, tam už to smysl dává, protože těch parametrů může být víc a tím pádem se dělá expanze jak uh, slov, když se proměná rozpadne, tak expanze men souborů a podobně. No, čili takhle můžete jednoduše vytvořit pole třeba ze všech, ze všech souborů a to pak procházet. Tak, jsem skončil asi tak jako před koncem, ale uh, tak při pokračování možná příště. Jo. Takže, uh, děkuju.